19 let, 94 kg, 186 cm. Jeho trenér Jan Kinchbaum, Kenky Opoprat. Jeho cíl dostat se do UFC, jeho vzor Fedor Emelianenko. Jeho motto dostat se z ulice až na vrchol. Juraj Figura! Třicet dva let. TCB Gym Slaný a Hakim Gym. Jeho trenér Mario Jarkas a Pavel Hakim Majer. Dva zápasy v MMA, jeden zápas boxu. Zdeněk Podaný! Jdeme na to, zápas číslo 4, Juraj Figura v černých trenýrkách, proti němu Zdeněk Podraný. Tak, začátek je takový vlažnější. Mám pocit, že oba dva se budou snažit trošičku taktizovat, vzhledem k tomu, že o sobě vědí, že oba dva prohráli s velmi technickým a tvrdým Davidem Koutným. První se snaží vyblázit trochu Figuru a nakonec jako první vystartoval. Figura byl připravený. Přední louky Vozdenka velmi nepřesný a trošičku rozhodil. Juraj tlačí, Juraj pořád zabolený a tlačí. Ou, hezký louky. Zdeněk ho burcuje, pojď. Pravděpodobně se ho chce nalákat na svou zadní ruku, to tak vypadá. Zatím několikrát to zadní ruku promáchl, další louky. A naskakuje tam, s rukama u prsou, tak bylo by to dost nebezpečný, kdyby takhle pokračoval dál Zdeněk. Další tvrdý low kick od Juraje. Za tímto poměřování low kicku vychází jasně pro Figuru, jak můžeme vidět. Když se už třikrát trefil na stejné místo. Tak stále se čeká necelá minutka zhruba do konce prvního kola. Figura je opravdu velmi pozorný. Nechce nic podcenit. A znovu se dobře trefil. To se samozřejmě nasčítá. No, do třetího kola už to bude asi znát. Nechce ani jednomu do nějaký tvrdý přestřelky. Vím, že Zdeněk Podraný je teďka po tvrdém soustředění z TCB Gym Slaný, takže by měl mít fyzičku na to ustát všechny čtyři kola případně. Ale nevíme, co Juraj trénuje na východě. Tak první kolo bez ztráty kytičky, byť tedy to skončilo hodně divoce. Kromě této pětivteřinovky můžeme říci, že asi nejvýraznější záležitostí úvodního kola byl low kick od Figury. Přesně tak. Minimálně čtyři tam padly a jsem zvědavý, jestli to bude mít nějaký vliv na chůzi a pohyb z Dendy. Za mě si myslím, že určitě ano. Tady se můžeme podívat na všechny situace, si tady je ten první low kick. Kombinace
kombinace rukou, ale Zdena má velmi rychlý starty dopředu. Myslím si, že párkrát by ho tam mohl takhle načapat. Uvidíme, jak to bude pokračovat. Zdravíme Lukáše Peška, který mi tady píše soukromě, že už dneska musím pozdravovat, tak Lukáši, zdravím tě. Kdo by nevěděl, Lukáš Pešek je náš bývalý motocyklový závodník MotoGP. Momentálně má svoji školu, tak kdyby nikdo neviděl, co, kam dát svoje děti, tak zavolejte Lukáše Peška. Zatím odstartovalo druhé kolo. Točí se trochu více, tedy alespoň podle těch prvních pár vteřin. Zase velmi dynamická série. Ale Jura je strašný držák, vydržel tady daleko větší bomby. Jsem zvědavý, jestli to Zdenda vydrží fyzicky. Krásný úhyb. Asi už to opravdu bolí, takže Zdenda musí... tady byla vidět už nějaká grimasa. Bylo za trest, že předtím ho utekl. Přesně tak. Pozor, ale tady už se Juraj trefil do krytu. Což nechutná podle mě ani jednomu. Protože ten kryt byl tak blbě vytočený, že rozhodně to nebylo příjemné. Už vidíme, že Zdeněk našlapuje přes patu, už tam nemůže došlápnout na špičku. Že má rozkopaný ten holení sval. Krásný roundkick. Další loukej tvrdý, ale pozor. Juraj mě teda překvapil, že má i nějakou taktiku a musím říct, že mu vychází. Zatím je to tak a Podraný se snaží na to zareagovat tím, že více tlačí na figuru, ale ten na to neslyší. Řekl bych, že už Zdeněk se tam už vyměňuje ten gard. Typuju to na 2-3 low kicky, čistý ještě a Zdendu to přestane bavit. Zdenda už teďka ví, že to bude muset ukončit. Nebo prohne. Ale vidíme, že Juraj taky zvolnil už, protože se mu nechce kopat do toho krytu. Tak jeho pravděpodobně ta holeň docela bolí. Což by mohlo vyřešit Zdendův problém, že se nebude muset bát úplně do tu nohu. A znovu ta obrana od Podraného. Přidám je ještě půl minuty na druhém kole. Juraj trefuje tam ještě ty dlouhý puškyky. Hajky krásné, je to všechno teda do krytu, až na ty puškyky. To se kraje blbě na břicho. Tam zůstal v kombinaci, kterou zavřel low kickem. Zenda hecuje v Juraje. Úplně nevím, jestli se tohleto vyplácí, protože Barkát už jsem taky viděl, že po takovém hecu přišly přesně tvrdý tři kosy na tu nohu a konec zápasu. Ale za mě velmi, velmi takticky pěkně odvedený zápas. Juraj od nás taky dostal další šanci ukázat se tady, protože my víme, že to je opravdu, opravdu velký tvrdák a neváhá přijet až z Prešova. Tak vás poprosím, podpořme borce do třetího kola! Juraj sem jezdí až Prešová, jezdí vždycky den dopředu. Má na to své sponzory, je to bývalý hokejista, na to, že mu je 19 let a je to bývalý hokejista, tak si myslím, že může mít kariéru MMA ještě klidně před sebou. Máme tu třetí kolo, které samozřejmě může, ale nemusí rozhodnout. Tvrdý high kick na začátek a pěkná trojka. No a Juraj stupňuje tempo.
Dobře se tam trefil, poté co odstoupil od Podraného. A věří si, že zkouší vezvat Podraného na férovku. A teď se mi zdálo, že tam Zdeněk trefil tu přední. A teďka je zadní. A Jurajovi to nechutná. Ale slovenský Jura se nevzdává. Juraj tam natahuje nepříjemně tu přední ruku. To není příjemný soupeři žádný. Vidíme Zdenka, že už má obrácený gard, už se snaží pracovat z obou gardů, aby rozhazoval pozornost Jurajovu. A jedno je důležitý, má ruce nahoře. Už mu tak nepadaj. Je vidět, že se snaží schovat ten tvrdý úder ze zadní ruky za ten dvojitý kryt. Jura si přeměřuje Podraného, ten ho opět odstavuje, ale Jura se tam teď dobře trefil tou pravou. No to je hodně nepříjemný, když si soupeř takhle přeměřuje vzdálenost a pořád tam vlastně stíní těma dvouma rukama, není to příjemný. Sleduje poškyku od figury, který tam zkusil trefit ve zvedách v kombinaci. Figura trefuje takovou trojku, zadní, přední, zadní a pravděpodobně vždycky dva údery padnou. Teď natlačuje Podraného na hrazení a dostáváme se do úplně odlišného typu utkání, než co jsme viděli. No, máme minutu před sebou a Honza Frána správně rozhodnul, že se přenese hra dovnitř, do středu. Teď to vypadá na nějaké loubnutí do oka. Aj. To by byla škoda. Jinak tomu zastavení Honzy Frány bylo to naprosto správně, protože díky vládním nařízením tady máme, já už jsem to zmiňoval, dvoumetrovou prázdnou plochu, bariéru mezi fanouškama a zápasnickým prostorem. Úder prstama, takzvaný eye poke, a teď nám rozhodčí dává čas na to, aby se borec dal do pořádku. Takže je to velmi nepříjemný pro nás, vzhledem k tomu, že zápas ještě vlastně ty oploty, nebo respektive ty mantinely takzvaný, tvořejí vlastně i diváci, jo? Takže fanouci držej ty mantinely a když do nich narazej rozběhnutí borci, tak je vlastně udržej ty diváci. No a teďka tady diváci být nemůžou, protože pan Babiš si vymyslel zase nějakou další štorku o tom, že 2 metry stačí k tomu, aby se virus nepřenesl na soupeře, takže děláme všechno pro to, aby jsme udrželi zdraví tam, kde má být. Vypadá to, že oko Podraného je zdravé, ale moc se netváří tady. Tak uvidíme, jak moc ho to ovlivní. Figura to pochopitelně neskouší, jestli na to oko třeba vidí. Jdeme v pořádku, Podraný jde dopředu, opět tam schytal tu klasickou kombinaci figury. Když si naskočil a málem se naskočil na pozorného Podraného. Jo, ten tam číhá tou zadní pořád. Krásný puškyk a asi to trošku spadlo teda na mezinoží. Zdeněk se aspoň zatím odpočíne. Figura říká, že dobré, že se může pokračovat dál. Stáváme se do závěru třetího kola. Budeme říkat utkání, protože to vypadá, že si dáme extra round. Extra round v téhle váze nepřeju ani jednomu, teda, protože mít pětinu... Oh, krásný! Podraný chce dodat Figuru, ten rychle utekl. Dobře, protože si teď opravdu utekl hrobníkovi z opaty. No teda doslova, ten Zdeněk byl rozjetej. Jsem hodně zraněl opakovaný záběr, protože už to vypadalo, že figura zůstane na zemi, pak najednou vystřelil nahoru a utekl. Dámy a pánové, to byl závěr třetího kola, kde se nerozhodlo, protože naše pravidla
hovoří tak, že pokud se nedojde kombinace zadní přední zadní kole, nastavujeme extra round 5-minutový, který až je bodovaný. Takže vy uvidíte poprvý v dnešním večeru extra round. Tady ještě ten eyepoke, ale my se postupně dostaneme právě na to, jak šel figura na zem, ne, tady je po tomhle, ale teď to přijde. Teď byl na zemi. Úplně přesný, tvrdý, přesný úder, jako dostal od Koutního tady na JF5. Figura si ještě vyklepal hlavu po té dobré zadní od podraného. Půjdeme na extra round. Figura tady začal hodně zajímavě, hned naháněl a přeměřoval si podraného. Teď už tady bude bodovat. A nemyslím si, že Figura bude praktikovat to, co na začátku zápasu, kde přeci jenom trefuje podraného low kicky. No, ale trefuje to jedničkama. Za mě velmi, velmi dobrá taktika, protože má hodně delší ruce a nohy. A trefovat tam ty jedničky do krytu, no, mezi ruce, je velmi dobrá taktika. Tady chytil zvedák a pozor, pozor, přenášíme hru na zem. Poprvé v tomto zápase. Poprvé celkově od Jure Figury, který... A hele, přenášíme opravdu hru na zem. Jure Figura si bere halfguard. Chce tam utlout si podraného, ten se rychle brání a pohybuje. Podraný se zavřel do gardu a uvidíme, co z toho leze. Ale myslím si, že Zdeněk Podraný na zemi není úplně komfortní situaci. Už se mu ještě nepodařilo vstát. A teď přicházejí kladiva od Figury, tohle nevypadá vůbec dobře. A rozhodčí ukončuje zápas. Rozhodl se v extra roundu Juraj Figura, který opravdu, jak jsme říkali, utekl podranému z lopaty na konci třetího kola, tak teď ho sám dotloukl. Tak to byl obrat, to byl comeback od borce z Popradu Juraje Figury. Zklamaný je Zdeněk Podraný, který si myslel, že zápas vyhraje. Samozřejmě k tomu měl hodně blízko právě, jak jsme říkali a viděli. Na konci třetího kola to vypadalo úplně jinak. Ale škoda pro něj, že ten extra round se vyvíjel takto v podstatě, dalo by se říct, skoro hned na začátku. Každopádně srdnatý výkon od Figury. Máme výsledek našeho superfightu ve váze plus 85 kg. Tento zápas došel až do extra roundu, kde TKO vítězí Juraj Figura!